A zdravím vás lidi a vítejte u mého dalšího let's playe, už konkrétně u čtvrtého, a natáčím videa na kanále od mého bráchy, který se jmenuje Leovite96. A zase jsme tady u nějakého kratšího let's playe. Vidíte, jsem 76, bliká mýho sputka. A já právě jdu zdolat podzemí, které bych možná mohl dát. A teď máme člavě, ano, vidíte, goldový víkend. Tak, to je to slovo. Goldový víkend. Jinak zbývá mi poslední, nejspíš poslední střep a já už ho chci mít konečně hotov. Protože už mi to štve, jsem 76 a pořád musím čekat na střep jak nějaký blbeček. Takže, já se trošku vytuním. Ano, 100 000, vidíte, krásný. Tady mám trošku lagy, nevím proč. Tak, to by šlo. Já dám podzemí. A jdu na bažného válečníka. Jo, vlastně natáčím, takže doufám, že ho sundám, protože o, ty lagy. Protože já mám hůlku na takové blbé rozmezí, ale ne, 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 hajzel. Já ho zkusím za houbičku, za jednu. Zase kritik na začátku, to mi nedělej. No, to je pičus, omlouvám se za slovo. Poslední pokus, který mě stál další houbu, to není možné, idiot. Naštval si mě, kámo, budu tě žalovat. Tak aspoň někoho gruzdej a krví a žalem tě sejmu. Ne, to je blbá hůlka. Jo, já jsem ještě sundal. Jo, ale já si asi nechám toto, to je lepší rozmezí. Takže já si dám aspoň hlídku. A jeden svět mám za sebou a ano, vidíte, hraju na serveru 16, který včera začal, 16.00. Založil jsem si svůj slibovaný cech, takže kdo chce, může k nám přijít. Jsme na 157. pozici, docela dobrý. Jinak můj brácha, kdo by nevěděl. Jasné, je na druhém, že jo. Docela dobrý cech. Gratuluju vám, hoši, a přeju vám hodně štěstí. Přeju vám hodně štěstí, jste tady docela dobří, vidíte, můj brácha, docela taky dobrý, ještě není full věc, ale jasné, drak, no, to je jedno. Ale dneska budu pít piva, jako 10 houbiček, i asi zítra, ať se trošku vytuním. My taky máme, ještě tento přijde a pak mi napište na čekací lístek, nebo prostě do komentářů mi napište, kdo potom chce přijít. Nejlépe by byl nějaký houbičkář, stačí jedna SMSka, to je úplně jedno. No, takže já si tady dám hospodu, protože jako ten goldový víkend jsem rád, že to dali i na té 16, protože dva, mám 36 zlaťáků, do cechu teď nechci přispívat, protože už jsem tu někde psal, že už se chci tunit. No prostě, už se musím tunit, vidíte, už se jdu tunit tady. Protože už jsem nedával moc hospodu, ale tak koukněte se, 36 zlaťáků a poškození mi stojí 1,6, takže to je docela dobrý. Já to radši budu, no, mačka, takže se omlouvám za zvuky mačkání, ale vidíte, jak se tuním, to je úplně nádhera. Tak, zkusím někoho v aréně, já jsem totiž teď blbá pozice, protože jsem vůbec nedával arénu, protože to vůbec nedávám. Co to dělám? Ne. Wolverine. Já mám asi hospodu, co? Jo. Ale potom na tebe zaútočím, kámo, takže doufám, že získám nějaký vyhlas, protože já, on má 787 vyhlasů a mně se stačí, kdybych dostal stovku, tak se dostanu na nějakých 870, což bude nějaká, vidíte, docela dobrá pozice. Někde na 1550 se tak můžu dostat.
Omlouvám se. A naposled tady máme cech, svět 13, kde mám 81 houbiček. Ano, můžete vidět mojeho ocelového boxera a lektvar dnešního života, který jsem dostal z eventu. Samozřejmě, tolik houbiček promrhaných. Jestli jste ho neviděli, tak to bude v video odpovědi, jestli to tam nezapomenu dát. Tak se koukněte do video odpovědi. Měl jsem 74 hub a už mám zase 81, takže to je docela v pohodě. Aspoň mám ten lektvar věčného života. Teď si ho, to jsem potom taky dostal ze spody. Ještě si ho nechci nasazovat, protože tady zatím nikoho nedávám. A tady už taky to zrcadlo chci mít celé složené. Zbývají mi tu nějak dva nebo tři střepy, takže to by taky mohlo jít. Takže 11, 10, 9, 8. Jinak, prosím, napište mi, scháním fakt nějakého houbičkaře, protože cech 157. místo je docela dobré na to, že tady pořád někdo má 100 vyhlas. Takže je to úplná paráda. Vidíte, já už tak je dávám. Já se jenom kouknu, jestli tu není fakt nějaké brnění nebo něco takového, abych si aspoň trošku mohl něco na tu inteligenci koupit, nebo aspoň na výdrž. Drž 3, ale tam už něco mám. To si koupím, ať mám aspoň... A, inteligence 3. Ano, já jsem věděl, že si to mám koupit. Takže to jsem si koupil. To si můžu nějaké ty elíky koupit, no. Ať mám aspoň, ať jsem aspoň trošku silnější na toho vara. Nasadím a jdu teda na něho, no. Takže doufám, že ho dám. Wolverine, sejmu si mě určitě, já už to vidím. Jestli začne a dá kritik, tak mě sejmu. A já mám lagy. Takže já se omlouvám za menší střih. Možná jich bude také víc těch střihů, ale to je jedno. Samozřejmě válečníka jsem nedal, jak jinak, že? Ale dal jsem si hospodu, vypil jsem pivko, takže by to mělo být v pohodě. Jinak... Je to někdo... Jinak vyhlásili jsme podzemí, takže budeme mít konečně 54 a 52 a to budeme mít od dalšího člena navíc, takže to je velmi dobrý. Já už to asi budu, jo, už tady utočím. Ano, houbička! Takže se mi vrátilo jedno pivko, které jsem ve střihu dával. A já dám toto. Tak, já se zeptám, jestli tu někdo není. Flower si tu. Já se totiž zeptám, protože on přispěl 5 houbiček. Ano. 5 houbiček a jestli náhodou nehraje na 16. Já se schválně kouknu. Flower. Aha. Hledám cech. Takže Flower by asi ke mně nešel. Zobrazit profil. Zpráva. Cech. Čau. Čau by. Na 16. do cechu. No, tak doufám, že půjde. Jestli ne, je to na nic. Protože jinak musím zveřejnit. Natáčel jsem to už jednou a napsal jsem jakože zdravím diváky a můj kámoš Pstros. Napsal, ahoj lidičky, určitě dejte palec nahoru a odběr a určitě bude rád, když mu napíšete nějaký ten koment. Takže já jsem napsal díky a točíš videa a on mi potom neodepsal. Já videa točil, ale pak se rozbil mikrák a teď už netočím, ale určitě zase začnu, až to spravím. Jo, takže Flore, Pstrosy, děkuji ti, že mi pomáháš tady s cechem a takový. Hlavně díky němu máme to podzemí. Protože, co si budeme namlouvat,
přispěl všecko na podzemí, jo, takže. Taky, jo, to, aha, nikdo tu není, ale zase Flower přispěl 5 houbiček. A oni vylepšili zlaťáky, ty vole, který blbec. Ne, omlouvám se, co jsem řekl blbec, ale kdo to jakože vylepšil. Ach jo. Snad přijde Flower. To jsem, tak se kouknu, no jestli někdo. Ne, no tak to je na nic. Možná, že jsem to i já udělal, ale tak toho si si vážně nevšim. Dneska to bude asi trošku nudnější, ale... Už budu 9. Oh yeah. Byl bych rád aspoň za houbičku jednu. Teď asi se nejvíc budu soustředit na S16, no. Si totiž plno lidí mít v tom cechu, aspoň... To je jedno jakýkoliv, ale prostě ho chci mít full, ale byl bych rád za kámoše. Tak já nevím, jak dlouho už natáčím, ale já myslím, že by to stačilo pro tento let's play. Tak já se s váma loučím, počkej, aha, tady to je napsané. Už natáčím 11 minut, no. Tak já si myslím, že by to pro tento let's play stačilo a čau.